Pásek se mi rozep. I'm singing in the rain. Mora. Teda. Čemu se chlápe? Co tam hledáte, kapitáne? Je se dozde pásek. Ty si ale tak to máš tričko. No taky pravda. Ježi, tady jde do kopce ještě navíc. Chceš je? Neboj. Nepadni. Já jsem profesionální džuga. Tak tohle to bych mi zatím bylo teda nejnáročnější. No to je jednoznačné, no, ale jestli si s tím podává tomu. A jestli ho zde hájde spát nám. Viděl. Ty jak si na to leze? Tak to tak a naspět. A naspět. Yeah, it was really great for it. God, I because this is not a bunch of. Actually, it was maybe much better. It was bad. Yeah. Next time. Ja som si myslel, že aký budem kultivovať, keď to skočím, ty vole, bez toho lana. Ako toto netrompne. Tak to nesem si dáme na tom videu. I wanna see the movie. See the movie. It's already closed. No. I missed it. Yeah, no, no, no. It is closed. You have to do it again. Get out. Ah, it's true. Fucking hell. Tyva, to byla sladní rychlost, jak to jelo, ty. Já už jsem viděl, že jako, že co robíš. Tyjo. Tak už vím, proč je tam ten monitán.
Ale fakt jsem se bude zničovat na boh, ty vole, to je v pohodě. Super. Jo? Super, ukaz nohy. Já jsem jel těma nohama, jsem jel potom zpět. Lebo někdy lidé mají ten šok. Jakej šok, Jucha, to byla prdel, ty vole. Like with both legs on each, like one leg, one rope. Like this. I did it because I don't like to snowboard. So I said, it's not such a big hole, I can jump over. I thought it was great, so I didn't realize it was wet. Jako ucpal zadek? Hop, sorry, ty to natáčeš, ne? Vidíš, tak se to má dělat. Ok, next time I will do it like him. Ale ik het onderste ooit gemaakt, of zou ik even wachten totdat die kinderen weg zijn? Kurva, kde se přepíná na to vrchní? Hele. Kde se přepíná na to vrchní? Kde se přepíná na to vrchní? Počkej, já se zeptám. Jeli můžete springen, dames? Jeli můžete springen? Aanloopnemen en springen. Oké, aanloopnemen en springen. Dan glij je vanzelf naar de overkant. Blijf maar daar, ik kom je helpen. When we can switch for the higher one? Yeah, when you are at the start, then at you the can start. Switch. Yeah. Okay. Have you seen or so? Okay. Can I get you to halen? Come on. Yeah, but I'm not going to get you to halen.